Vítejte u videa, kde se podíváme na násobení a dělení lomených výrazů. Chceme-li pochopit toto téma, musíme si připomenout, jak se násobí a dělí zlomky. To znamená, když máme třeba 3 pětiny krát 2 šestiny, jak vynásobit tyhle ty dva zlomky. Tak v prvé řadě násobíme čitatele s čitatelem a jmenovatele s jmenovatelem. To znamená prakticky počítám 3 krát 2, lomeno 5 krát 6. A potom můžu vynásobit. Pokud se dá něco zkrátit, to znamená můžu krátit pod sebou, to znamená tady můžu krátit 1 a 3, popřípadě můžu krátit do kříže, to znamená tady můžu zkrátit spolu trojky, to znamená zůstane mi jednička a jednička, tak to udělám, abychom dostali samozřejmě co nejmenší čísla pro to samotné násobení. Takže potom můžeme napsat, že v čitateli máme 1 krát 1, to znamená 1, a ve jmenovateli 5 krát 1, takže 5. Takže výsledek násobení těchto dvou zlomků je 1 pětina. U dělení je to podobný, to znamená, že mám třeba 4 pětiny děleno 1 třetina, tak musím ale nejdříve si přepsat dělení na násobení a potom už je postup analogický. Přepsat znamená, že druhý zlomek, to znamená, mám tady dělenec a dělitel, to znamená, dělitele převrátím. To znamená, nebudu mít tady děleno 1 třetina, ale krát 3 jedniny. Jo? Přetočím ten druhý zlomek a tím převedu dělení na násobení. A potom už je postup stejný, to znamená, násobím čitatel krát čitatel, to znamená 4 krát 3, lomeno jmenovatel krát jmenovatel, to znamená 5 krát 1. Takže výsledek je potom 12 pětin. Tak, tohleto pokud zvládáme, tak se můžeme podívat na to, jak se násobí a dělí lomené výrazy. Takže budeme mít třeba příklad 3ab lomeno 2 krát a minus 3 lomeno 9b na druhou. Tak, takže máme tady dva zase zlomky, jo, dva lomené výrazy. Máme v čitateli 3ab a ve jmenovateli 2, v čitateli a minus 3 a ve jmenovateli 9b na druhou. Tak, v prvé řadě se podíváme, jestli by se nedalo něco zkrátit, jo, než začneme teda násobit. Takže určitě můžu zkrátit do kříže 9 s trojkou, to znamená, teda zkrátím třemi, znamená, vydělím si 9 děleno 3 je 3 a 3 děleno 3 je 1. A určitě můžu zkrátit ještě jedno Bčko, protože v jmenovateli mám B na druhou, což je B krát B, takže jedno B můžu zkrátit a zde zkrátím Bčko v čitateli. Takže ve výsledku budu mít potom A krát A minus 3, takže musím takto zapsat A krát a A minus 3 musím dát do závorky, protože jsou to dva členy. A ve jmenovateli budu mít 2 krát 3, což je 6 B. Teď už s tím nic víc neudělám, takže potrhnu. Samozřejmě jsou to lomené výrazy, máme tady neznámou ve jmenovateli, takže musíme zapsat podmínky. Takže podmínky tady z výsledku, určitě 6b se nesmí rovnat 0, to znamená b se nesmí rovnat 0. Jo, pokud máme problém s podmínkami, podívejte se na video určování podmínek lomených výrazů, které najdete na našem kanálu, tam se vám to určitě lépe osvěží. A takhle zapíšete potom ty podmínky. Nic víc tady nemáme. Tak mrkněme na další příklad. Takže budeme mít x na druhou minus 16 lomeno 2 krát 10 lomeno 5x minus 20. Tak. Takže, když se na to podíváme, můžeme určitě v prvé řadě zkrátit desítku a dvojku, to znamená na pětku a jedničku, ale dál s tím už nic víc neuděláme. Jo? Ale máme tady určitě nějaké dva výrazy, které by se daly upravit. První výraz v čitateli, x na druhou minus 16, se dá rozložit podle vzorce a na druhou minus b na druhou. To znamená, můžu rozepsat jako x plus 4, krát x minus 4. A výraz ve druhé jmenovateli se můžu upravit tak, že vytknu pětku. To znamená, budu tam mít 5 krát x minus 4.
Jo? A teď už se něco zkrátit dá. Dá se zkrátit závorka x minus 4. Tak to udělám. X minus 4 zkrátím. A navíc se dá ještě zkrátit 5k, která je v čitateli a jmenovateli toho druhého lomeného výrazu. Takže jediné, co nám potom zbývá, v čitateli je x plus 4, protože v druhém čitateli je jednička, lomeno, a máme tady lomeno 1. To znamená, výsledek je x plus 4. Jo, takže použili jsme vzorec, použili jsme vytýkání, pokrátili všechno, co šlo a máme upraveno. Zase nesmíme zapomenout podmínky, takže podmínky, tady máme vlastně jediný výraz ve jmenovateli, 5x minus 20 se nesmí rovnat 0, což máme pak i vytknuto, že x minus 4 se nesmí rovnat 0, to znamená x se nesmí rovnat plus 4, když převedu minus 4 na druhou stranu. Tak a máme teda upraveno. Tak, mrkněme se na další příklad. Máme x plus 2, to celé na druhou, lomeno 2x, krát 4x na druhou, lomeno x na druhou minus 4. Tak, opět můžu zkrátit, co se dá, pokud už je to možný. Tady zase můžu zkrátit 4 a 2 spolu. Takže zkrátíme 4 a 2, takže mi zůstane v čitateli 2, v jmenovateli 1. A můžu zkrátit x na druhou s x. Jo, jedno x zkrátím, tady zkrátím také jedno x. Tak, nic víc s tím zatím udělat nemůžu, ale když se podívám na druhého jmenovatele, můžu rozepsat x na druhou minus 4 jako x plus 2 krát x minus 2. Jo? A čitatel v prvním lomeném výrazu, to je vlastně x plus 2 na druhou, jinými slovy x plus 2 krát x plus 2. No a potom můžu zkrátit závorku x plus 2 a tím teda zase ten výraz zjednodušit. Tak, máme tady tím pádem v čitateli dvakrát, protože v toho druhého výrazu nám zůstala dvojka, takže dvakrát x plus 2 lomeno x minus 2. Jo? Nic jiného nám nezůstalo. S tímhle už si nic udělat nedá, protože x plus 2 je jeden výraz, x minus 2 druhý výraz, tam se nic zkrátit nedá, takže potrhnu a máme upraveno. Tak, ještě samozřejmě podmínky. Z výsledku máme, že x minus 2 se nesmí rovnat 0, to znamená x se nesmí rovnat 2. A tady z té podmínky zkrácené máme x plus 2 se nesmí rovnat 0, to znamená x se nesmí rovnat minus 2. Jo, a je hotovo. Tak, podívejme se ještě samozřejmě na to dělení, které je samozřejmě potom podobné, to znamená, když mám třeba x na druhou plus x lomeno 2y děleno x plus 1 lomeno xy. Jo, takže předtím, než začneme upravovat, musíme si uvědomit, máme dělení, to znamená, musíme nejdříve převrátit druhý zlomek na násobení, takže opíšu si první, udělám krát a to, co máme v jmenovateli, bude v čitateli xy, to, co bylo v čitateli, bude ve jmenovateli x plus 1. Tak, teď můžeme začít krátit, po případě upravovat, takže můžeme zkrátit určitě y, tak to do kříže, nic víc se zkrátit nedá, ale můžeme upravit prvního čitatele tak, že vytkneme x, protože vidíme, že x je společné, takže vytknu x a v závorce mi zůstane x na druhou děleno x je x a x na x děleno x je 1. Jo, na to nesmíme zapomenout, ta jednička tam musí být zapsána. Tak a potom teda můžeme zkrátit x plus 1. Takže jediné, co mi zůstane v čitateli, je x krát x, což je x na druhou, jo, x krát x. Pozor, neplést si x plus x, to jsou 2x a x krát x, to je x na druhou. Lomeno dvěma, nic jiného nám nezůstalo. No a samozřejmě ještě určit podmínky, to znamená určitě máme zde podmínku zkrácenou, že x plus 1 se nesmí rovnat 0,
To znamená, x se nesmí rovnat minus jedničce. A pak máme dále zkráceno tady, že y se nesmí rovnat nule. A ještě nezapomeňme, u toho dělení máme tady ještě úplně vpředu podmínku x, y se nesmí rovnat nule, to znamená ani x se nesmí rovnat nule. Jo? Tady je třeba si to všechno zkontrolovat pořádně. Tak a máme teda zase vyřešeno. Podívejme se ještě na poslední příklad, takový možná nejtěžší, protože tam zkombinujeme nejenom násobení a dělení, ale také si připomeneme teda sčítání a odčítání lomených výrazů. Protože máme 1 minus a na druhou lomeno b na druhou děleno 1 minus a lomeno b. Takže tady máme teda dělení, ale máme v závorkách 1 minus nějaký lomený výraz. Takže abychom mohli upravit, co znamená přetáčet ty zlomky a krátit, musíme mít v těch závorkách jenom jeden lomený výraz. To znamená jednu zlomkovou čáru tam potřebuju. To znamená, musíme si najít společného jmenovatele, tak jak jsme zvyklí při odčítání lomených výrazů, to znamená, když mám jmenovatel jedničku a b na druhou, tak společným jmenovatelem bude samozřejmě b na druhou. To znamená, rozšířili jsme jedničku b na druhou, to znamená, i jedničku v čitatele musíme rozšířit b na druhou, takže budeme mít b na druhou minus a na druhou, to píšeme. Děleno to samé i v tom druhém, se druhé závorce, to znamená tady tentokrát bude společným jmenovatelem Bčko a v čítateli budeme mít teda B minus A, protože jsme samozřejmě i tu první jedničku museli vynásobit tím Bčkem a Ačko obsali. Tak, teď už můžeme v pohodě si přetočit dělení na násobení, jo, to je ta další krok samozřejmě, když udělám krát a budu mít teda B lomeno B minus A. A teď můžeme v pohodě začít upravovat, jo, krátit a zjednodušovat. Takže můžu zkrátit si jedno Bčko, určitě do kříže. A potom se podívám pořádně a řeknu si, aha, mám tu B na druhou minus A na druhou, takže můžu si přepsat B na druhou minus A na druhou jako B plus A krát B minus A. Jo, se vzorec. No a zkrátit tím pádem B minus A. No a jediný, co mi tam zůstává, je tím pádem B plus A v čítateli a ve jmenovateli je jedno Bčko. Tak a tady pozor, už se s tím nic udělat nedá, nemůžu zkrátit ty Bčka, protože B je vázáno pluskem na to Ačko. Jo? Kdyby bylo B krát A, tak můžu zkrátit, ale jakože tam B plus A, tak máme hotovo. Tak a ještě teda podmínky. Takže z výsledku samozřejmě Bčko nesmí být nula. Tady proškrtnuté podmínky B se nesmí rovnat A, protože B minus A se nesmí rovnat 0, to znamená B se nesmí rovnat A. Jo. A když se podíváme dál, tak tady máme zase tu nulu, jo, stejně jako v zadání a kdekoliv jinde, takže to je všechno. Máme tady tyto dvě podmínky. Jo? Tak a máme teda hotovo. Tak, doufám, že jsme pochopili základní práci s lomenými výrazy, jejich násobení a dělení. Samozřejmě zopakovali jsme podmínky a nakonec teda i odčítání lomených výrazů. Tak, pokud se vám video líbilo, pomohlo vám, určitě budeme rádi za like, po případě sdílení a odběr, pokud ještě nemáte. A budeme se těšit u dalších videí.